Světový den záchrany života připomínala také letos zdravotnická záchranná služba Plzeňského kraje tím, že pozvala děti ze základních škol. Jednak aby jim ukázala své sanitky a vybavení, ale také aby je naučila zachraňovat životy. Během 16. října se v sídle zdravotnické záchranné služby vystřídalo přes 120 dětí, které si vyzkoušely, jak správně reagovat, když se dostanou do situace, kdy bude potřeba zahájit resuscitaci. Naučí se rozpoznat závažný stav, přivolat pomoc a potom ty jednotlivé úkony první pomoci. Přivolat tu pomoc, vytočit tísňové volání 155 a potom samozřejmě podle instrukcí toho operátora poskytnout tu první pomoc. Ty páťáci a vejš samozřejmě už můžou zmačknout hrudník, takže v případě, že dojde zástavy základní životní funkcí, zejména srdeční činnosti, tak můžou mačkat hrudník a můžou opravdu pomoci tomu člověkovi vlastně vyčkat toho příjezdu záchranky. Podle záchranářů je prokázáno, že děti kolem 10 let už dokáží účinně podat masáž srdce a i mladší zvládnou telefonicky přivolat pomoc a komunikovat s dispečinkem. Máme to i v rámci proškolení, našeho interního proškolení, kdy ty hovory pouštíme našim kolegům. Ty hovory jsou velmi emotivní, protože děti jsou ve velmi stresující situaci, kdy se jedná o záchranu jejich maminky, tatínka, babičky, dědečka a ty děti to velmi dobře dokážou pochopit, dokážou dělat ty jednotlivé kroky a velmi dobře se s nimi spolupracuje. Nebát se pomoci, vědět, co dělat a pokud možno se zbavit stresu, mají pomoci právě podobné akce a školení. Ptali jsme se jedné z účastnic, jestli by resuscitaci zvládla. Myslím si, že jo, ale je to docela těžký to umáčknout, asi bych to nechtěla zažít, protože by to byl hodně velký stres. My si to zkoušíme i u nás, jsme měli takovou akci hasičů, takže ty nám to taky ukazovali, takže si myslím, že ano. Děti, které přišly na záchranku, se jednou sami mohou stát zachránci, ale hlavně mohou své dovednosti předávat i svému okolí. My vlastně chceme i to, aby děti předaly všechny ty zkušenosti někomu dalšímu, to znamená, že jim dáváme i úkol, aby naučili tady ten algoritmus 5 dalších lidí ze svého okolí, případně aby nám udělali nějakou zpětnou vazbu a poslali nám třeba video nebo nějaké fotky. Světový den záchrany života si mezi záchranáře přišel připomenout i hejtman Plzeňského kraje Rudolf Špoták. Jednak já chci vždycky poděkovat záchranné službě za tu její činnost, ať už je to v rámci školení nebo v rámci té své činnosti, kterou potkáváme každý den třeba na silnici, když vidíme majáky našich žlutých vozů, a zároveň jsem zde tady, abych podpořil právě děti toho, aby zde poslouchali a opravdu si odsaď odnesli něco, protože to může zachránit život ať již jejím blízkým nebo někoho, u koho budou a bude tu pomoc opravdu potřebovat. Řadu úspěchů na poli mezinárodních kol i celostátních kol předmětových soutěží přivezli žáci z Plzeňského kraje za loňský školní rok. Za jejich medailová umístění a reprezentaci kraje jim a pedagogům, kteří s přípravou na soutěže žákům pomáhali, poděkoval předáním ocenění a drobných dárků hejtman Rudolf Špoták a jeho náměstek Vladimír Kroc. Slavnostní setkání hostily prostory unikátní Semlerovy rezidence v Plzni. My se snažíme motivovat studenty, nejenom je samotné, ale především naše školy. Ten grant právě na podporu nadaných studentů byl v letošním roce více jak 2 miliony korun a školy v podstatě, pokud podporují studenty v různých olympiádách, soutěží, které se dostávají na to celostátní nebo mezinárodní měřítko, tak dostávají samozřejmě za to příslušnou odměnu. Jednak jsou to samostatní dotační programy a potom programy, které jsou nicméně, ty nejdůležitější dotační programy jsou asi tak ty dva, to je to nadání, vždycky je to jednotlivý ročník, kde ty jednotlivé školy dostávají do těch projektů od nás podmínky a potom je to velice zajímavý dotační program, to je podpora technického rozvoje vzdělávání těch studentů a tam je to za 2,2 milionu korun, které ty školy potom dostanou, můžou si je rozdělit. Takže já si myslím, že my nejenom v té oblasti vědomostních soutěží a potom těch soutěží samozřejmě zručnostních, ale tady ta výchova té generace, která přináší ty nové věci v té oblasti vědomostní, je vidět, že to má význam a že to přináší ty své výsledky. Ocenění žáci ve vědomostních olympiádách vysoutěžili pro své školy finanční prostředky z programu Nadání 2023, které budou směřovány na nákup učebních pomůcek, vybavení a odměny pro pedagogy, kteří žáky na soutěže připravovali. Šek získalo například Gymnázium v Domažlicích, jejíž student získal hned několik ocenění za astronomii.
No, je to úžasný pocit, protože samozřejmě z toho úspěchu mám obrovskou radost sám, ale ještě lepší pocit je, když ho opravdu někdo, a v tomto případě sám hejtman, ocení. Oceněný student v oboru astronomie rozhodně hodlá pokračovat a už nyní získal na své konto další medaili, za kterou ho čeká ocenění zase v příštím roce. Správnou motivací jsou pro výjimečné studenty také nabídky studia v zahraničí na prestižních univerzitách. Plánuji, respektive již včera jsem se hlásil na Cambridge, zítra píšu přijímací testy a podle toho se rozhodne, jestli dostanu interview. A pak na základě těchto všech faktorů, tak se rozhodnu, jestli mě chtějí nebo ne. A případně by jsem šel asi na Karlovku, na molekuláru. Určitě cítím podporu, učitelé jsou hrozně ochotní, pomáhají mi se vším. V podstatě teď spoustu času trávím v laborce kvůli maturitní práci, co dělám. A učitelé jsou hrozně ochotní, pomáhají mi se vším, vycházejí mi vstříc, takže to je skvělý. Projekt podpory talentovaných žáků Plzeňský kraj podporuje ze svého rozpočtu už od roku 2012 a jen letos této příležitosti využilo přes 200 studentů.